Takže zdar lidi, já vás vítám pro všechny a dneska tu máme první draft ve FIFA 20 roši. Ano, je to tak. Máme tu EA Access, nevím, kdy tohle video vydám, doufám, že co nejdřív. A předně, že se to pustí, bylo fakt rád za like, když jsme třeba 700 like, to bylo fakt super, je to prostě první FIFA 20 draft, musíme to nějak pořádně nahypovat doši. A samozřejmě hoďte odběrat, co jsem k nejci 17 000 odběratelů. Sorry, že jsem videa moc jakoby teď nevydával, ale neměl jsem na to fakt čas, fakt jsem neměl. I když jakoby na druhou stranu jsem nevěděl úplně co točit, ale konečně to máme EA Access, takže můžeme si natočit tady content z full FIFA 20, takže určitě hoši vyjde i tutoriál z 5 prostě novej skillů, takže na to se můžete taky těšit a určitě hoďte follow na Instagram, je to má extrakce, takže máme tam ty FIFA pointy. Jdem na to, první FIFA 20 draft, víte, kdo je tady king draftu, tyhle na česko-slovenský scéně, ne kámo, jsem až moc egoistický. Cábek, teď jsem viděl, že dal 194 draft, čím jakoby vyrovnal můj rekord ve FIFA 19 na česko-slovenský YouTube scéně, takže jdeme na to, první pick formací, máme tady 4-4-1-1, a já bych vzal tohle, vem 4-3-1-2, proč ne? Chceme tam vidět ty hroťáky a pojď kapitán, první kapitán, vole, Suarez, hodně dobrý, jinak líbí se mi ta animace, fakt to vypadá pěkně, když jako je to dost podobný, o co se budeme, je to dost podobný, vole, ale animace je pěkná, i to hřiště se mi líbí. Jako ten design zatím ve FIFA 20 to vypadá fakt dobře, ještě tady vidíme na straně ty Suarez vystaty a tak pěkný, to je. Druhý striker, Mandžukić, dejme tomu, já i Piemonte Calcio. Ajaj, kámo, ajaj. Přijde Mandžukić, nevím, jak to jako úplně chcem zlinkovat, vem a dodíze, proč ne? Pojď kamko nějaký dobrý, čekám tady nějakýho. Shit, De Bruyne, ty krávo, o tom nevím, to asi nemůžeme odmítnout, už vem De Bruyne, prostě je to jeden z nejlepších hráčů ve FIFA 20 doší a jeden z nejlepších hráčů teď. Trash pick, dejme tomu, i když jakoby Wings tady nejsou úplně trash picky, protože ty hráči jakoby není tady tolik hráčů, aby jsme mohli říct, že je něco trash pick, pokud to nebude silver hráč. Pogba, ty vole! Pogbič, co víc chceš, brácho, co víc chceš. De Bruyne, Pogba, Suarez, za mě dost pěkný. De Jong ještě výborná karta, ty vole, už má i toto. Jdeme CM-ko další, pojď. To vypadá dobře. Hoši, Modrič, ty vole, Modrič, a máme tu i slovenskou legendu Hamšíka, Slováci, bratia pro vás, ty vole, Marek Hamšík, ani nevím, kde hraje, Daliangi, vyslala to nebudu, ale máme tu Modriče, ty vole, Modriče, nevím, jak to zlinkujeme úplně tohle, ale nemůžeme odmíhnout 90 Modriče, dejme tomu, tohle už je trošku horší, ale aspoň se nemusíme nějak rozmýšlet, i když možná, tak možná radši tohle uvidíme. Tohle bude horší pick, nebude, já to už nepoznám, jako máme tady Van Dijka, ty vole, Van Dijk. Ty krávoši, tak tenhle draft je jako extrémní draft, ty vole, RBčko, pojď. Walker, ten se nám bude hodit asi nejvíc, takže vem Walkera, pojď LBčko, jako tenhle draft za mě, lepší jsem to fakt jako neočekával ani. Alaba, už je Robertson, ale ty krávo, fakt jsem nečekal, že bude jako dobrý draft. Pojď golmana, pojď Dechia, něco takovýho. Noer, máme tu týmový hráče, bohužel se nám jako nehodí absolutně, takže jdeme Eder Snyder, se mě 88, ty vole. Jsem se ani nevšiml. Jako je to docela vysoký rating, pěkný. Jdeme obránce, pojď. Cancelo v City, to jsem třeba nepochopil ten transfer upřímně. Danilo a Cancelo, sorry, ty vole, sorry, ale Danilo a Cancelo. Kancel jsem, že jako o dvě třídy lepší, ale Rydiger, OK, proč ne, vem jo. Plus je to vyšší rating tady na CBčku. Jinak tady ještě jak nám to porovnává ty staty, to jsem, že je fakt dobrý. Ten design, jak říkám, docela se mi to líbí. Rodri, to je podle mě mega dobrý transfer pro Manchester City, je to strašně dobrý CDMko z Atletika, tenhle ten Rodri. Tak a to asi nikam úplně rád nemůžeme, můžeme dát sem, to nám zvýší chemistry o 14, máme tu. Ještě jak se to bylo takový to, ještě mi úplně zaduní. OK, to vypadá pěkně, sorry, nevím proč se nad tím tak rozplývám, ty vole, asi jsem až moc hypu v FIFA 20, ale tenhle draft, jakoby, občas jsem poskládal horší drafty v koneční fázi FIFA 19, takže si myslím, že hodně v pohodě. Lamela, vem, Lukas Vázquez, 81, to jsem se divil, že on třeba, nic proti jako Vázquezovi, jo, ale Joao Felix má třeba menší rating než Lukas Vázquez, což jakoby, nevím. Jordi Alba, ty kráva, máme tu zase Hamšíka, ty vole. Ale už jdem prostě highlight ty drafty, vole, teď se podívejte, jak to vypadá tenhle draft. Takže sorry Slováci, samozřejmě legenda. Vem Jordi Albu, nebo vlastně Jorise, proč ne? Vem Jorise, půjď dál.
Mbappé, Neymar, ty vole, Neymar. Shit, let's go, už je toho vemu prostě, kdybych jakoby měl nulakem, protože jako Neymar, s ním se musím zahrát, s ním se musím rád, to tam budu dávat rovnou místo Aduríze. Ty krávo, shit, let's go, pojď dál. OK, Willian, můžeme vzít úplně v pohodě, pojď dál. Luke Shaw nebo Shaqiri, nebo hoši říká se tomu Shaqiri, ty vole, ne, abyste mě někdo poučoval. No já jsem se koukal na, jak se to vyslova, je to Shaqiri, už je fakt je to Shaqiri. Zase týmový hráč a Sterling, 88 a Sterling, to vypadá fakt pěkně ta karta, škoda, že 57, ty vole, physical. OK, jenom aggression, jak to není zase taková bída, takže vem určitě jeho, ty vole. A Sanchez chudák 82 tam, ne? Jajk, chudák dostal strašný downgrade, ale prostě bohužel si to zaslouží tohle. Schmeichel, vem jo, proč ne? Jo, to je tady má manažera. Jakože trenéra, OK, zajímavý. Dechej, ty vole. Navas péži, a máme tu Alissona. Dáme ho sem, ahoši. Tenhle draft, vole. Jako, sorry. Ale ty vole. Ahoši, máme tu první 187 draft, můj první draft ve FIFA 20 je 187 a koukejte na to, ty vole. 92 Neymar, 91 De Bruyne, 92 Ney, tak už mi to jako vyhledal a musím hoši najít prostat cancer dresy, ty vole. Kdo se koukal na FIFA 19, tak víte, o čem mluvím. Mám pocit, že mě týbek rozseká, protože jsem fakt bídný v téhle FIFA, ale máme podobný draft, nebo jakoby máme 187, ale má mesoška a zárda, což jakoby je dost dobrý, má výborný útok, ale to my máme taky už. To my máme taky, vole, Neymar je předveďce, brach. Takže tohle je vlastně můj první zápas ve FIFA 20, už první zápas ve FIFA 20 a jdeme rovnou udělat. My střídáme toho Aduríze a Avingse, dáme tam Modriče a dáme Rodriho na střed, takže bojím se, že dostanu výprask, ale uvidíme, jak to bude. Pošli ho. Ježíš, a jeď. Walker, ty vole, Walker. Pravý back, Walker. Ne, jak jsi to takhle mohl přepálit, ty vole. To mi vysvětli, Rodri, ale má všechno, Rodri má všechno, tenhle chlapec, když kam jdeš. Je. Ano. Ne, já jsem debílek, De Bruyne, ale pěkně De Bruyne. Aha, moje obrana není, jo, tak moje obrana prostě není, ale moje obrana prostě neexistuje. Ty bych se mě vymotal jako debílka, ne? 2 seconds later. Ty krávo. Protože ten týpek úplně nebude bídnej a já hraju jako extrémní trash. Je, De Bruyne. Bum. Ty kráva, to přepálek, úplnej loupák, vole. Prosím, vemu to. Messi ne. Co mám dělat, kam? Shit. Jako týpek se na to ani nepodíval, ty vole, mesošek už dávno věděl, že to je gól, ty vole, protože ten gólman, že ho bídnej, víš co, Alisson. Ne, už nebudem to svádět na Alisson, je to moje chyba, vole. Nem si zaskyt aspoň, vole. Je. Ježišmarja, Van Dijk dostal prostě na párek, vole. Já jsem úplně kretén, vši vole, já jsem fakt kretén, vole. Ano, pojď. A pojď. Sterling. Fauly, vole, rozhodčí. Sudí, vole, no tak to je cinky, jak debil. Jo, tak ta čára je dobrá, no. Ta čára je dobrá, FIFA 20, Van Dijk nech mě žít, ty vole. A pojď, projdi. Dí, Walker. Ano. A je to gól, můj první gól ve FIFA 20, tak kdo jiný než prosím vás. Neymar, týpeček, který byl vypískanej, vole, na vlastním zápase s PSG a potom zandal nůžky v poslední minutě. Jo, kdo se to neviděl, už jednoho to podívejte. Poslední jejich ligový zápas a snížíme teda na 4-1, je vidět, že tady ta rychlost je strašně OP, jakože fakt je to vidět, když je někdo rychlejší, takže prostě nemáte šanci ho dostat. Už já už jakoby mám takový ten rage, mám takovou tu rageovací náladu už, ty vole. Už mi to jakoby chytá, protože tohle jako nevím jak to padlo, nevím. Se nějak odrazil, určitě jo, Van Dijk se dal vlastně nějaká v pohodě. Ano, Sterling, kam jdeš? To je Van Dijk, prostě víš co. A pojď Neymar, výborná nahrávka na Neymara. To si děláš srandu. Pogba. Ano. A pojď. Výborně. Ne! To jsem ani nechtěl střílet. Ano. Ty vole, kdybych se oberal golmana, já jsem fakt kreténoši, ty vole, fakt strašný. Ano, Neymar.
Neymar, výborně. Já jsem kretén. Prohrám 5-1, ke konci zápasu upřímně už to nebylo zase tak strašný, Mesošek samozřejmě man of the match, vole má všechno, má hat-trick, ale předpokládám, že tohle není úplně týpku jako první zápas ty finish shoty, který tam zadával, sorry, ale třeba je fakt dobrý, jako, nebo já jsem prostě extrémně bídnej, to taky je možnost, že jo, ale upřímně gameplay mě fakt baví, nevím jak vás, a už mi napište, jak se třeba dopadli vy ve vašem prvním zápasu, já dopadl teda docela na ono, nevadí, stane se. Takže jo, já doufám, že vám můj první draft ve FIFA 20 líbil, pokud jenom už zanechte like, pokud ne, dejte dislike. Bohužel jsem nevyhrál, sorry, ještě příště se určitě podaří, už se do toho dostanu, dám mě několik zápasů prostě a tak dále, takže už to tě dobře, ať se dostanu k týdně 17 000 odběratelů a určitě hodně follow na Instagram, je to doma extrakce.cz a já se vám loučím a u dalšího videa z FIFA 20 nebo u nějakého tutoriálu. Čus.